Takže čau, že vás vítám do show. Dneska tady máme další díl Slitéria a samozřejmě to zase hraju na Samsungu, furt to střídám. A lidi, někdo mi tam psal, že hraju s robotama, to jsem nevěděl. Mám dát play online, ale lidi, já se teď jako fakt nevymlouvám. Já se nevymlouvám, ale mě to nejde. Normálně mě to nejde. Jo, lidi, už mi to jde, ale mě to nešlo. No tak to nevadí. Snad, jestli mě to nebude sekat. Jestli se mě to bude sekat, tak to střihnu a budu hrát prostě s těma robotama. Tak musíme získat 17 tisíc. To není úplně hodně. Tak to chci. Ne, ne, dobrý. Takže lidi, jdeme na střed. Ježiš, už se mi to laguje. Jdeme přímo na střed. Po cestě samozřejmě nějaký hadíky zabijem. Nějaký. To jsem úplně mluvil. Takže lidi, dívali jste se na to video, jak jsem viděl podle mě. Se to jmenuje, dostal jsem se do top 10. Bo jestli jste to bylo předevčím náhodou. Ne! Čekajte. Dobrý. Jdeme hrát. Dneska bychom se chtěli taky dostat do top 10, to je jasný. A lidi, jen tak pro informace. Jo, už jsem zdravý, ale teprve v pondělí do školy, dneska je pátek a jsem doma. A já asi je přibližně no, za 9 minut půl jedna. Tady ten. Ne, on je zabil. Proč mě zabil, to se není možný. A mi se to seká nějak. Lagy. Cože? Dneska se nám teda vůbec nedáří. Ne, já se teda omylám s těma robotama. Tak já se zabiju. Proč furt ta samá reklama? Haló? To nefunguje. Aha, já k tomu potřebuji lidi Wi-Fi, takže omlouvám se. Už hrajeme. Takže lidi, jestli by se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě do týdna 7 lajků. Já tam mám plně lagy. Dobrý. No. Furt mám lagy. Takže lidi, omlouvám se, ale teď jsem schválně narazil. Omlouvám se, ale budu hrát lidi s těma robotama. Omlouvám se. Takže lidi, omlouvám se, ale budu hrát s těma robotama, protože mě to tam to nejde. Mě se to strašně seká, vy jste to sami viděli. Takže no tak. A lidi, jestli tady zanecháte těch 7 lajků, tak v prosinci 24.
vám ukážu, jaký dárky jsem dostal. Ještě budu rozbalovat jakoby obal, jo, ale třeba tu krabici ne. Chápete mě? Ne, tak. Takže, jestli vám tohle bude líbit, tak dejte like. Zase jsme umřeli. Dneska se nám nějak nedáří. Ale lidi, chtěl jsem oznámit ještě, že tohle video je jako bude trošku kratší, že jak jste zvyklí, třeba že ze Slytéry já mám 9-minutový desíti, tak tohle bude třeba možná 7-minutový, protože já nemám dost času. A pak ještě musím malovat, protože já, kdybyste se zajímali, někdy to dám třeba na internet, že já prodávám obrázky. Ale to zatím jenom rodičům, takže třeba za rok to tam až bude, takže můžete se těšit, ale neříkám, že to tam bude. A dneska mám teda hodně velký lagy. Ježíš. Dobrý. Ježíš. Yes, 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 yes. Ne! Takže tenhle díl se asi bude jmenovat Mám velký laky. Já nevím. Yes, yes, yes. Ne! Yes, yes. Ne! Takže lidi, dáme si poslední pokus a končí. Je, lidi, pardon, já jsem vypomínám tu hru. Dobrý. Takže ještě jsem chtěl říct, že budu ty obrázky prodávat, to už jste slyšeli. A že jestli tady dáte 7 lajků, tak natočím, jsem dostala k Vánoc. Dneska mi to nejde vůbec. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak dejte like, jestli tak dejte dislike, dejte těch 7 lajků do týdnu. A já se budu těšit u nového videa. Takže zatím čau.